Dobrý večer, Kateřino. No, já se těším vždycky na tento pořad, ale dnes se těším obzvlášť, poněvadž, jak víte, tak tu přivítáme mého spolubojovníka z kufru, letitého. No, a jak už spolu to dlouho kufrujete, děláte? Osmý rok, Kateřino, osmý rok, no. To je, to jste dobrý teda. No, tak. Nebudu zapírat, no ale tak já se na to těším a ona je proto ještě jedna taková vlastně situace, k tomu se váže, protože on bude mít jubileum, on bude mít Abrahamoviny, se tomu říká. Mm-hmm. A bude to brzy, takže my jsme si řekli, že bychom to mohli udělat jako generálku na narozeniny takovou. A co píšou ve dni, kdy se narodil? Ano, mám zde Lidové noviny ze dne 1. listopadu 1949. A každý titulek je tak podobný, že Sovětský člověk a kultura se Sovětským svazem na věčné časy, posílení sovětské fronty míru, to bylo světové, dále problémy sovětské hudby, sokolstvo Sovětskému svazu, no, ale chmurný, zlevnili benzín. Chmurný rok, ale aspoň se narodilo jedno veselé dítě a to byl Pavel Zedníček. Ahoj. Ještě jednou hezky dobrý večer. Já jsem slyšel, Aleši, že se má vždycky do kufru něco přinést. Teda do kufru, já už blbnu. Do věšáku. Normální. Já tě vidím, tak hned říkám kufr. Ne, takže do věšáku, aby se člověk vůbec do věšáku dostal, tak tady máš, máte ode mě. Většinou to probíhá venku, ale dobře. Lék všeho živého, Čmaňovica. To je to hezké. My ji nevypijeme, my ji tam zavěsíme. No, můžete tam zavěsit cokoliv chcete. No prosím tě. No. Tak pojďme na to. Budeme dělat jako, že jsou ty narozeniny doopravdy, co říkáš? No, myslíš, jako, že... No, takovou generálku si uděláme. Generál, slečno, táhněte, prosím vás. Se se mnou si taky staří Valaši, hrajem a zpíváme Volajka. Hrajem a zpíváme pěkně z veselé, není už na světě také kapele. Hey! My jsme Valaši, jedna rodina, Valašské hory, Valaši, jako fík, až na pevník, svých stříc macalí. Hej, Ježíš, moje Poliaka, čau, kluci. Ahoj, ahoj, čau. Ježíš, to jsme měli radost. Máš radost, jo. Mám radost. Má radost, to jsme rádi. Když jsme u toho dětství, já jsem od tebe dostal takovou knížku, hezkou, musím říct, kurňa, to je život, dostal jsem ji s takovým hezkým věnováním, tak jsem se zaslzel a pak, když jsem jako přestal, jsem ji přečet, bylo to hezky a tam píšeš moc hezky o babičce. Takže bychom mohli na něco vzpomenout z těch zážitků takových. No já musím říct, že jsem měl moc hezký dětství, já jsem se narodil na kovárně u babičky a u dědy, děda byl kovářem, takže jsem se narodil přímo v kuchyni na kovárně. No a tam jsem prožíval veškeré dětství. Ráno já jsem spával v kuchyni vedle ní, oni tam měli takovou postel s tou velkou duchnou, že jo, nad sebou takový to starý malý rádio, tam jsme vždycky leželi v posteli s dědou a s babičkou a jsme poslouchali v pohádky, v neděli byla pohádka, tak jsme tam, teď tam vonila ta hovězí polívka, no a ráno, když se zprobouzel, tak babička, abych mohl spát, tak na tu lampičku mě vždycky od toho otočila šátkem a já jsem se probouzel do takového, když se zatopilo v těch kamnech, tak začalo takový teplíčko a teď začala vařit se, připravovat se, vlastně u nás tomu říkalo, že se jde popravovat zvířectvo, ale ne, to znamená, že ne jako, že zabíjet, ale jako nakrmit, takže se tam vařili brambory a takhle, najednou dostal takovou krásnou, nádhernou atmosféru. Tak moje babička byla nádherná, když přišla ta změna v tom 89. roce, já jsem přijel z té Prahy a ona říkala, Pavlíku, co se tu tam děje? A já jsem říkal, babi, je taková změna, konečně ty komunisti už jsou pryč a máme novýho prezidenta. A vy se na mě řekla, jsem mě podívala a říkala, ty Pavlíku, a je hodný. To je krásný. Já jsem říkal, je, babi.
Tak těch otázek na školu jsou si hodně takový podobný, tak já je tak pospojuju. Jestli jsi patřil ve škole mezi premianty nebo naopak mezi třídní lotry, nebo nějaký průšvih, jestli si vzpomínáš, a nějakou veselou historku ze školy. No tak já nevím, jestli jsem byl premiant, já jsem byl, myslím, možná takový ten průměrný normální žáček. Nepropadal jsem, ale ani jsem taky nevynikl, ať by byl jsem jedničkář. Samozřejmě těch průšvihů jsme nadělali ve škole hodně. To je, maminka měla se mnou problém, protože když jsme chodili na základní školu, my jsme chodili z Mokré na Mlacovou a vždycky nás vypravila pěšky, jsme šli do školy, že jo, jsme nejezdili autobusem, museli do kopce pěšky. No tak jsme šli pěšky a vždycky jsme přišli pozdě do té školy. A jednou jsem dostal poznámku od pana učitele Procházky, napsal pan učitel Procházky mamince, přišel opět do školy pozdě. A maminka mu odpověděla, já jsem ho vypravila včas. Tady píše nějaký pan Doležal ze Lhoty u Malenovic o svém příteli Břeťovi Jančaříkovi a ptá se, jestli vystihl pan Jančařík, že budeš lepší komediant než absolvent té školy. Tak to byl asi profesor nějaký, že? No, tam asi měl právě tu kliku, že tam na ty kožerské průmyslovce byli profesoři, nějaký pan profesor Kohoutek a pan profesor Jančařík, Břeťa Jančařík, že oni tam založili divadelní kroužek. No a já jsem se do toho kroužku přihlásil a tam se dělali třeba, tam se hrál Čapek. Jo. A dělali se koláže z Čapka. To by k tomu mohlo být, já jsem tady čet otázku. Kdy poprvé hrál Brouka Hovnivála a kde? No tak to je. A zda pozná toho rozjařeného človíčka uprostřed fotografie. Pavle, zdravím tě, přijeď na Burčák, Božka. Božka, hej. Pětecej, no jo, to je. No jde Božka Poňuchálková. No. To je krásný jméno, Božka Poňuchálková. Ano, vzpomínám, ano. Ježe, zdravím Boženku, to je hezký. No tak to byla jedna z prvních, Hovníval, no. A tenhle ten pan profesor, jsme odehráli právě jedno z těch představení, jsme měli druhý den technologii, on učil šicí stroje a takový, volovinky, tak přišel a místo, aby nás učil něco o těch šicích strojích a prostě tu technologii, tak začal mluvit o tom divadle, co viděl. A tam mě říkal, potom mě říkal jako jednu větu, říkal, člověče, zedničku, za ten váš výkon v tom představení by se nemusel stydět ani herec divadla pracujících ve Zlíně. A já? A já jsem tak jaksi, si říkal, kurňa, tak ale jako, no a co s tím, že jo? A teď mě to začalo trošku vrtat hlavou. A měl jsem tam kamaráda nějakého Tondu Rolkovýho, který dělal architekturu v Brně. Říkám, ty Tonine, existuje nějaká škola na divadlo? Říkal, počkej, já ti to sežím a se tě na to optám. No tak jsem mi na to optal v tom Brně a rovno mě přinesl nějakou přihlášku, tak já jsem to vyplnil a on to tam odvezl, dal to na tu školu. No a oni mě poslali, že mám se dostavit na přijímací zkoušky. No tam se dělali tři takový kola, takže jsem udělal první kolo, říkal, počkejte tady ještě, uděláte druhý kolo, jsem udělal druhý kolo a pak jsem se dostal do toho třetí kola a pak říkám, my vám pošleme vyrozumění, jestli vás vezme nebo nevezmem. No a teď naši mý rodiče, a co bylo nejkrásnější, byl můj táta právě, naši rodiče byli, mý rodiče, které byli u babičky na té kovárně, a já z toho Brna jel do té kovárně, a tak jsem zabožil na ty vrata, a tam se otevřou vrata, a stál táta, on jako malý, už nemá vlasy, jaký bležitý, koukal na mě a říkal, tak co, udělal jsi nebo neudělal? Já jsem říkal, no tati, udělal jsem všechny tři kola, teď jenom čekám, jestli mě vezmu nebo ne. On se tak na mě podíval a říkal, však kdyby jsi neudělal, tak bych tě kopl do řiti. No, řada diváků se ptá na jeden dotaz, na který už si myslím někde odpovídal, ale stejně zkusme to znovu. Ptá se jako Andrea Ctiborová. Já bych se vás chtěla zeptat, proč a jak dlouho vám vaši přátelé říkají Čmaňa? No, tak to vzniklo v Brně na škole už na JAMU, kdy jsme něco zkoušeli s Mirkem Donutilem a s Bolkem Polívkovým. Na ne ten Volčák, tak jsme tam cvičili, jsme v nějaké tělocvičně a on říkal, ty Čmaňo, pojď sem. Tak jsme se otočili všichni, na koho mluví, že jo. Ty Čmaňo, pojď sem. A ukázal na mě a Mirka Donutil mu říkal, prosím tě, proč mu říkáš Čmaňo? A on se podíval, říkal, teď se na ně podívejte. To je celá Janžurová. Pane Zedníček, jste Moravák, určitě umíte cifrovat, předvěte toho. Cifrovat? No, ne, tak já to se pokusím.
Můžeš to sundat? No to víš, jo, samozřejmě. Nevadí to tady. Můžu takhle, jo. Chlapi. Host, kterého jsme ti pozvali. Bude to host velmi půvabný, bude to totiž dáma. Madame Chantal Poulain Polívková. Hezký. Tady je. Chantal. My jsme se poznali, když jsme jezdili, když jsme hráli na zábradlí, tak Chantala chodila k nám do divadla, že jo. Vždycky večer jsme si tam povídali. A taky u nás bydlela jednu dobu. Jo. S malým Vladimírkem, když se narodil Vladimírek, tak byli u nás i s Bolečkem bydleli. Řekni mi, prosím tě, co říká Vladimírek o té češtině. No, tak kolikrát, když mluví s někým, tak Vladimír kouká, ježišmarja, já tváři a pak se postaví před ten člověk, s kým mluví, a říká, víte, moje maminka nemluví špatně česky, protože je blbá, ale jenom protože je francouzská. Ale vždycky bylo strašně krásný, jsem třeba volal Bolkovi domů a zvedla to Šanta. Říkám, Šantálko, prosím tě, Bolek je doma. Bolku doma není. Ona nesklonuje, Bolku doma není, dotež, ale no, ne, že Bolek doma není. No, přitom jo, hraje takový role. To je tak jednoduchý. To mi ve francouzštinu to neskládá. No počkej, náš ještě tady 20 let, tak no, ale hraje divadlo tady. A to ještě hraje divadlo? Český divadlo. No, chápeš, to hraje takový zložitý role. Jak to můžeš hrát český divadlo? Zkus to ve francouzštinu náhodou. No právě to je. A co teď zkoušíš? No co zkoušíš? Já teďka zkouším Zirka Šmicer. Divadlo no, Ungeld. No, to je trošku problém, víš, protože no. Jirka neumíš se dát text do hlavu a já neumím česky. Ježišmarja, tak tohle to zkoušíte, jo? No, tak počkej, no, tak tohle to. Dělá se mě prdel, ale. Vydělám. Ale to šel tam, já to asi ne. Hele, začínáš. No. Já začínám, ty začínáš, tak, no. Nazdár. No se směješ, já jsem říkala, dobře. Nějaký kontext tam. Nazdár. Nazdár. Tak já mám taky. Nazdár. Jsi nějak brzo doma? Opouštím tě. Jak to myslíš? Odcházím od tebe. Opouštím tě. A samozřejmě. To je jasný. O, klidně se směj. O, já se nezmíju. Teď ne. Předtím jsem se smála, než jsi vešel. Opouštím tě. Nějaký pletky? Co prosím? Pletky. Máš zase s někým pletky. Nedá vydržet. Myslíš jako jen takový milostný románek? No, to myslím. Ne. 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 Aha, tak zase jeden hluboce prožívaný, převratný, milostný vztah, přirozený mimo manželský, ale cože? Vy... Co? To je trošku úplně něco jiného. Šantelo. Ne. Aha, tak zase trápí, hluboce prožívaný, převratný, milostný vztah, přirozeně. Aha, ne. Co jsi říkala? Já nevím. Přirození, ne, přirozeně, mimo manželský a poměrně trvalý vztah. Ne, počkej, ale ty mě, protože už to neumím. Promiňte, to takhle to nebude. Protože ne, bude přirozeně mimo manželský, ale vysoce romantického a hluboce erotického rázu. Pane Zedníček, chtěla bych se vás zeptat, jestli ve vašem věku ještě dnes čekáte na velkou životní roli?
V jakém věku? Teď bych taky se zeptal ve vašem, co to znamená ve vašem věku, že jo vy? No, že jo. To je jako... Dá se říct v nejlepším věku. No, to je jiná, to je jiná. Ne. Tak, na to můžeme. Já nevím, tak ono to nezáleží na mě, ale snad doufám, že ještě nějaká pěkná rolička přijde a že to půjde, no. Teďkom zkoušíme muzikál, což je hezká práce u Janka Ledeckého v divadle Hamleta. Přišla taky, to jsem netušil, že někdy budu zpívat v muzikálu, což je pro mě protiúkol šílený zpívat. My jsme vždycky zvyklí u nás zpívat šurbo a žárovky s klukama, najednou tam je úplně jiná melodie, víš? No, takže tam budou to, takže doufám, že nějaká přijde. Hodně diváků se ptá na kufr, na to, jak jste ho začali dělat a na spolupráci s Boňou, tedy s panem režisérem Bonaventurou. A jestli bys mohl říct třeba nějakou vzpomínku? Měli jsme takový, co asi vzpomínám teda Aleš, že tady sedí vedle mě, tak my jsme měli takový krásný rituálek s Boňou, který si Boňa vymyslel, že jsme chodili, aby se nám ten kufr podařil vždycky, tak jsme museli pravidelně chodit na tu onu místnost. Ale všichni tři dohromady. A když jsme to porušili, tak jsme z toho měli všichni strach, aby se nám to podařilo. Byli jsme nervózní. A byli jsme nervózní, jestli uvidíte se něco, jak si potom. Si se nám to podaří. Tak vždycky jste nás tady na Kavkách viděli, jak šli tři blbouni, Boňa vepředu, Medvídek, že jo, ten si mazal my za ním a najednou se otevřeli dveře na záchod a všichni se vlezli. A zase jsme svý tři vylezli z hajzlíka, byli jsme spokojeni, že se nám to podaří. Tak, a teď tu máme divadelní dotazy. Pan Krojcer se ptá, jestli se dokážeš vrátit do dob činoherního studia a v Ústí a na co si vzpomeneš. A paní Chaloupecká z Prahy se ptá, že si hrál s Karlem Heřmánkem a Ladislavem Mrkvičkou ve hře Maraton a jestli toto fyzicky náročné představení by si nebo byste zvládli ještě teď? No, když odpovím na tu poslední otázku, nebo tu druhou otázku, tak asi jo, já myslím, že to zase takový problém nebyl, i když teda nevím, Láďa Mrkva je, nevím, už to je přece jenom starší, o 10 let, a byl takový, my jsme mu v divadle říkali zloprcek. On Láďa, že byl strašně rád Láďa, vždycky, když jsem mi říkal, Láďo, jedeme na zájezd. On se za všechno rozčiloval, jo, takže... Takže nevím, jestli bys mu řekl, Láďo, zahrajem si maraton, běžte tě do prdele, co bys mu řekl. Ale možná... Paní Helena Dejlová z Jičína by chtěla vědět, jaký byl tvůj dětský sen a jak jsi spokojen se skutečností. Ale já bych se věnoval tomu dětskému snu. Jako dětský... Co jsi jako chtěl dělat? Co jsem chtěl dělat? Jsi spokojený teď a co jsi chtěl dělat? Já jsem původně vlastně, já jsem chtěl být šoférem. Šoférem trolejbusu. Protože my, když jsme jezdívali... Jezděj u nás, jezděj trolejbusy. Vždycky, když jsme jezdili od babičky z ty kovárny vlakem, tak jsem musel přijet do Otrokovic a z Otrokovic jezdí jenom trolejbus do Zlína. No tak já jsem vždycky strašně rád stával vepředu toho šoféra, jsem viděl, jak tam šňuměl tím volantem, víš, že jenom takhle bzučilo, ty lili drát, tak já chtěl být šoférem. No, ale potom se začal chodit... A jak přehazovali ty drát? Jak přetahali to, víš, no tak to bylo takový, že budu šoférem, ale pak mě to nějak přešlo a jak jsem začal hrát na štěbenec, tak jsem měl takový opravdu sen. Když jsem dělal orchestr Karla Vlacha, tak jsem chtěl sedět v první řadě těch saxofonů a klarinetů a tam prostě hrát u toho Vlacha, tam mít ty sola, víš, postavit se a hrát si a takhle a zase si sednout a jo. Chlapi, ale kde jsou noty? Co noty? Tady žádný noty nebudou. Kde jsou noty? Tam je bída. Aha. No a v čem to budeme hrát? Já myslím tak, jak jsme, ne? Stačí, to je dobrý. Tak a kdo začne? A ještě jednou. Tak ještě jednou. Ještě mě pletou. A už jedem. Thank you.
Čáče, děkuju. Dohromady, jak tady čtete, čete, Čmaňa trio. Děkuju, kluci, díky. Tak opravdu se mi splnil sen. Díky moc. No a teď tu máme několik otázek pro pana Zednička. Co pro vás znamená váš knír? Nikdy jsem vás neviděla bez vousu, za jakých okolností byste se oholil? Jana Toufarová z Teple utouží mě, nebo Miluše Křenková, jestli pro sásku bys ho oholil. Měl jsi někdy knír dole vlastně? Měl, jednou jsem ho měl. No, to si nepřejte představit, dovidět. Jednou jsme točili nějaký film, jmenoval se Vyžili boudník, a tam jsem měl hrát jako od asi 17 let takovou figurku až do 35 nebo do kolika. Takže mě oholí knír, já jsem říkal, Rejžo, nedělej to. Je to hrozný. A říkal, ne, oholíme tě. Tak mě oholil, když jsem se za tím Rejžou přišel, mě nepoznal. Říkal, dobrý den. A teď, když ho zjistil, jak mě viděl, říkal, Ježiši Kriste. No, já jsem, potom mě museli samozřejmě lepit, udělat další jako mýho skoro kníra, abych v té roli jako dál pokračoval, jsem starší, jak mi ho lepili. Takže holky maskerky vyrobili knír a zrovna ten den, co mi ho vyrobili, tak my jsme hráli v divadle Juana, v hlavní roli Jirka Bartoška, že jo? Já jsem říkal, holky, víte co, nechte mi ho takhle nalepenýho. Já půjdu do divadla si schválně, ty kolegové, komedianti poznají, jestli ho mám, jestli je to můj nebo je nalepený. Tak mi ho nalepili, já jsem s ním odjel do divadla. Teď všichni přejdu do šatny, tam byl, že jo, Bartoška, Heřmánek, Mrkvička, Oldavla, Honza Přeočil. Našli jsme hrát normálně, ještě jsme hrát divadlo a tam byla taková scéna s Jirkou Barťákem a s Ondrou Pavelkou. Já jsem hrál takový nějakého slouhu nebo co, zase takovýho postavit figurku fackovacího panáka. To jsem dostával od Bartošky a od Pavelky jsem dostal takový facky. Já jsem stál mezi nima, jako jste vy, a vždycky jsem se otočil na Pavelku, měl facku, na Bartošku, ten mi dal facku, tak jsem se zase otočil a zase facka. A když jsem se takhle točil asi po třetí, tak jsem se takhle, jak jsem byl otočený, tak jsem proti tomu Barťákovi ten knír takhle strhnul a dělal jsem na něho, Ježišmarja. A takhle mě klinkal v té ruce ten knír, já takhle s tou hubou. Barťák se na mě podíval, si myslel, že jsem se snad utrh ten knír, nebo co. Teď lidi se začali řektat v tom divadle, Barťák taky. Teď se na mě podíval a zapomněl text na místo, aby tam něco povedal, Ježišmarja. A když jsem zašel do portálu, tak Barťák přišel za mnou a říkal, ty Čmaňo, prosím tě, už nikdy si nenech oholit knír, vypadáš jako, a neřeknu, co řekl. Tak od té doby už ne. Já vím, co měl na mysli. No. Máte, pane Zedníčku, mužně ochlupenou hruď? Odhalte ji. To se ptáš ty nebo Aleš? Ne, to se ptá Soňa Kubinová z Frýdku Místku. A co má, jako se teda odhalit? Nevím, jako to odhalit, má, jako, jestli máš ochlupenou hruď, jestli máš chlupy. Ochlupenou hruď, jestli mám, jo. Je to vhodný, je to vhodné. Já nevím, holky, aby se nelekly potom. Ale jo, tak jo, tak to počne, odhalím, teď tak. Kousek na, jenom, na plovárně, no, kousek, jestli... Kousíček. Jsi naznačil jenom trochu, no. Kousíček odhalím, no. Dobře, jak myslíte, no? Můžu. Můžu. Já teda si to... Ne, já to. No. Můžu to. No, jako si sáhnu. No, šáhni si, no. Chceš, tak si šáhni, no. Šáhni si, no. Ježiši Krista. Já jsem si... Petr, to je normálně, jo? Petře, kdy a s kým je vám nejlépe? Jo, chcem se lehnout. Kde s kým? Co a jak? Je vám nejlépe. No já myslím, že s těma nejlepšíma, co člověk má kolem sebe, s kamarádama, prostě s lidma, který člověk má ráda, s výbornýma lidma. No a samozřejmě taky je mi doma nejlíp, když můžu přijet domů k mamině, k tatovi, protože tam ještě mám člověk takový ty vrátka, kde se může vrátit a má tam ten svůj pelíšek a je tam to teplo toho domova, takže tam jsem nejradši, protože já si myslím, že dokud ty rodiče jsou, tak je to nejkrásnější, co člověk může mít. Jo.
Petra Michalíková z Jeseníka si přeje napodobit kolegu Bolka Polívku v manéži. Bolku? Bolku. Ježiš, ten by mě slyšel možná. Já tady mám nos pro tebe připravený. Ty máš nos připravený? Nosík, no. Bolče, ten mě zabije. Ten mě zabije. Bole, co by tě zabíjel? Já takový, má jedno krásné představení, dáma, která má přijít. Nebo ta dáma na balkoně, nebo jak, už nevím, jak se to přesně jmenuje. A já tam miluji jednu krásnou scénu. Kde Boleček je sám, víš? Co? Bolek je tam sám, víš? Tak sedí doma, jako sám a říká, jste tak sám. To je tak sám. Já jsem tady tak sám. Naši jsou na cvičení, tak sám, víš. A teď uvidím, že máme takovou holku a koukou, ježmarja, Barborka, Barborko, pojď nám, neboj, pojď, Barborko, pojď, jsou tak sám, víš, pojď, neboj se, pojď nám, neboj se, naši jsou na cvičení, neboj, pojď, Barborko, půjde, Barborko, neboj, dívaj, Barborko, já mám baterku, vidíš baterku, mám baterku, já rozsvítím a půjde přes dvůr, já ti ukážu díl, ne? Neboj, naši jsou na cvičení, neboj, pojď, Barborko, jdeme přes dvůr, je, Barborko, dívaj. Sused, oj, neboj, Barborko, pojď, naši jsou na cvičení, neboj. Pojďme, tady několik dopisek se zmiňují lidi o natěrače, že by chtěli vidět, jestli se to hraje. A, čili já bych jim chtěl vyhovět a proto je naším dalším hostem, nebo tvým hostem, tvoje spoluherečka a co ještě? Spolucestovatelka, pečovatelka, kamarádka, Jana Paulová. Prostě všecko. Vám to tady moc hezky jde, já to sleduju teda spoza zadu a je to moc hezký. On je dobrý, vy? No, dobrý. No, úplně tak dobré. A čekala jsem, co mě řekneš, víš? Až teď. Tak jako, co všecko jsem tvoje, ale moc no, toho neřek teda. No, ale nechtěl moc, víš? Že jo, to může napravit no, teďko, ale. Teď to odhalíme. Tak to řekni, co říkáš. No, jak dlouho se znáte, co děláte spolu, tak... Takhle, já vám to řeknu. O všem se dá veřejně mluvit. No. No, takhle, abych řekla, když jsem tady sledovala tu etídu s tou Barborkou, taky mi teda asi dvakrát, třikrát říkala, já jsem doma tak sám. pojď se mnou. No, ale já jsem říkala, budeme bratr, sestra, viď? A vydrží nám to celý život, ta naše láska. No, jak dlouho to míníte hrát spolu ještě toho natěrače? Po 30 letech, že byste to kolik ještě... Kolik bude? 90 nebo... Počkej, to bude jen asi 60 teprve. Tak to ještě nepřijde 50. Tak ne, zkusíme to jako po 30 letech. Ještě po 30 letech, jo, natěrač. Že bychom ještě hráli, jo. To zkusili. Jaké téma vás zajímá? Promiňte, prosím, pěkně, promiňte. Už vím! Ježiš! Promiňte. To je hezké. No, zas tak... Ježíši, no, je to dobrý. Můžeme hrát dál, jo? Kdo vlastně jste a co tady vůbec chcete? No, já jsem nějaký píč. Jak prosím? Píč. A jsem natěrač. Aha. Ale natíráním se jenom živím. A jako ve skutečnosti děláte co? No, bez skutečnosti.
Herec. A jak jste to vlastně říkal, že se to jmenujete třeba Semužová? Opravdu někdy slyšela? Madam, o mě nikdo nikdy neslyšel. Ale třeba ano, jeden nikdy neví. Neví, píč, no. Jak prosím? Píč, no. No to máte blbý teda. Jako vaše křestní jméno, já si vůbec nic nepamatuju, ale na mám výtečnou paměť. No Walter Píč. To co, Walter Píč? No. Vy jste Walter Píč? No já jsem Walter. No je, maminko moje, Walter Píč. Walter no kdo by si nepamatoval, když ten velký blondiák s brýlema, co furt chodil s tím kufrem? No počkejte, ale pane Píča, vy jste, proč? Já vůbec nevím, jak vás mám sklonit. Hele, no, no, tak takhle se hraje s Janou Pavlovou. Kdyby se vám to nelíbilo, tak to zahoďte. Tady mám pár otázek. Čeho se ti v poslední době nedostává? Čeho máš naopak přebytek? A co by si psal, no, jako aby... Takhle, tak nedostává se mi asi vápna v kloubech. Mám přebytek cholesterolu. No asi takový. A psal by si? A přál bych si, abych měl méně cholesterolu a víc vápna v těch kloubech. Tak. Tady mám ještě jeden dotaz, který mě osobně se líbí velmi. Píše ho paní Vanda Bučková, paní Vanda Bučková z Hrabině a píše: pane Zedničku, letos mě bude 50 let, znamení váhy, a nevím, jestli s křečovou žílou na pravé dolní končetině a s několika umělými zuby mám šanci dobývat svět, nebo 50 pojímat jako předkremační věk a hledat si místo na hřbitově. Paní Bučková je skvělá. Je vidět, že paní Bučková je veselá kopa, tak já můžu, paní Bučková, vás můžu uklidnit. Já mám křičáky na obou nohách, všechny zuby umělý a na ten předkrmační věk vůbec nemyslím. Takže hurá do života. No, já bych měl pro paní Bučkovou takovou říkánku, víte? Paní Bučková, do bytu i do zahrádky nejlepší jsou 50. Ale musíte se hodně opakovat, protože ono to má ještě takový dodatek. Tak proč jsi si ty dobytku musel najít 30? No. A nechme toho. To a, jsou... A komu dáme věšák, a že? A komu dáme věšák? No komu dáme věšák? Já bych to dal paní Bučkovi, to se mi líbilo strašně. Paní Bučkovi hned, to je blízko. Já myslím, že jo. Křečáky, to je to hezký. Ať má nějakou radost, ať má nějakou radost. A teďka přichází chvíle, kdy musíme také přijít my s dárkem. Ale než přijde tato chvíle, tak já bych poprosil tady pana kapelníka. Ono totiž, my jsme málem zapomněli, ale pak se to podařilo zachránit. Ona Kateřina má totiž narozeniny. Kačko, mě dneska je 25. Ježiš, to je nejlepší. To si mi řekla schválně, že ti dneska. No, vlastně my to máme stejný, protože jí je 25 a mě dvakrát 25. Tak to je hezký. Gratuluju. No, ano. To je hezký. Kdybychom dali dvě káči, tak složíme jednoho Zednička. Nebo... Že to nevystříhne. No ale teď pokračujeme. Dokud mám rozdávačnou takovou náladu. Hele, ty jsi nám dal tu láhev. No. A my jsme ti taky opatřili láhev, ale tahle ti vydrží daleko díl. Je to nápad pana režiséra. Ježíš, to je krásný. Yeah. Tam se jako nedostanu, jo? Pilník. Pilník, to je nádherný. Ježíš, bude ti to chvíli, vidíš, to je 50 věšák. To je krásný. Tím pilníčkem vidně to přeříznout, jo? No, my si k tomu starkastu. To je krásný. Děkuju. Tak, a jelikož teď... Děkuji. Ale my máme ještě jeden dárek, úplně největší, a co to bude? Dort. Dort. Máš rád dort? No, tak... Nemáš, jak... ale tenhle budeš mít rád. No to moc není, rád. To není jen tak obyčejný dort, jako je třeba polárkový, jehodový nebo oříškový. Je to totiž dort polívkový. Polívkový. Jo. Pojď se podívat. Jdu na to. Tak to je pro tebe.
Nogaleta, zdraví, byli Nogaleta, žijo. Čmáňo, měj se. Vítajte, velice Česko, vítajte. Já, do mě už se dávali červy, čoče. Já ti to rozvážu tady. Víš, já dělám krále totiž, já dělám šeška, to dělám i dort. Ano. Hodně ti musíš. Ty musíš svouknout. No ano. Já si svouknu. Svoukni si mě. Tak počkej, já ti si... Já jsem chtěl 50 cvíček, to bylo tak těžký, že jsme museli dát jenom tady. Jo, malo bys si ještě trošku také pokrát. Před tebou rád. Dobré, svouknuté. Bereme. Jo. Ano. Dobrý večer, ahoj, ahoj. 50 let. Jo, jo, těžko. Konečně jsem zažil pocity dortu. To je krásný pocit, jak se těšíš. A ještě ho rozřežou. 50 let, tak já tě vítám do té naše krásné skupiny. Víš? Jaký to je? To jsou ty důchodci před životníma jistotama. A já vždycky říkám, to je takový věk. Aleš už to má taky za sebou. Ty máš taky narozeně. Všechno nejlepší, mám pro tebe krásnou knížku, jediná nevýhoda, že je o mně. No. A já ti dám. Já vždycky říkám, 50 let je takový krásný věk, kdy se mládí snoubí se zkušeností. Rozumíš? No a ta zkušenost trošku převažuje. No čivaď, já jsem přemýšlel, co bych ti takhle dal. No. Ještě hlavní dary budou, jako, a toto je takový ten předdar vlastně, že jo. Víš, Čmaňo, on je, jak víte, přátelé, on je členem mé vlády, naší vlády. On je takový minister, bych řekl, libero. Když někde něco hoří, tak tam pošlu Čmaňu jichne. On udusil už tolik stávek u nás. Potom, když potraviny nejsou, tak on je minister potravinářství. Lidi mu všechno odpustějí. Je to krásné, ale víš, a v tom věku je to opravdu tak krásný politik, jakých je málo. V tvým věku, v 50 letech, chlapče, ty bys měl už dosáhnout jakýchsi poct. Ty bys měl mít titul. Tak to víš, sirem, ona sir Čmaňa, proč ne? Lord Čmaňa, proč ne? Ale potom Aleš navrhl krásnou věc, a sice, že bych tě mohl jmenovat Pérem. Čím? Pér Čmaňa, rozumíš? Pér Čmaňa. Pér. A taky rytířem, víš, jak jsou ty podvazkový řády, že jo? No, podvazkový. No. No tak to nebudeme si opakovat, že jo? No to ne. U nás budeme jiný řád. Jo. Přišla ta slavnostní chvíle. No? Kdy král se tak loudá jenom. Já čekám, víš? Tak chlapče, tady to mám všechno, pojď mě to prosím tě podržet. S toho se pracuje, ne? S těma mýma v té manéži takhle. Kufr. To všechno funguje. Dívej se, tady máš to jmenování, to teď nečti. Ano, děkuji. A nemusíš číst. No. A ty budeš... Tam je to péro, jo? Tam... Ne, to je gejt. Tak jo, podržím radši, ano. Jak já jsem naznačil ten podvazkový řád, tak ty budeš rytířem podprsenkového řádu. Ty to máš? Podívejte, takhle, když někam přijdeš, takhle, když budeš stát na té slavnosti, rozumíte, všichni, když budeš na bohoslužbě, všichni vědí, per Čmaňa. Tak si trošku tvář hrdě, kdybys měl nosit nos vzhůru, nahoru. No, hrdě, když jsme na nějaký přehlídce, no, tak musíš, počkej, já bych použil starého přístroje. Tady ti to jenom takhle zavěsím. A motej si, co to dá. Už to cítím. No. Ještě mám motat. Motej dál, co to dá. Co to dá, no. No teď jsi funkcionář. Teď jsi politik. Ještě? Ano, pane ministře. Zaspíváme si, ano. Ano, pere, zaspíváme si. Zaspíváme si. Kde s náma? Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nám hoře. Život plyne jak voda, a smrt je jako moře. Každý vozy dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať nestrádá.